Tak nevím, co to je. Lítá mi tady podivnej vososršeň. Na první pohled černá, žlutý zadeček. Je menší než klasická sršeň, které tady mám plno, ale zaráží mě, že opiluje, že nejde do včel. Takže to asi nebude sršeň asijská. Navíc je tady jediná, což teda je taky divný, ale je celkem útočná. Nelíbí se jí, když jsou u ní a hned jde po mně. Tak nevím, co to opravdu je. Kde zmizla? Teď to nevidím. Vzhledem k tomu, že mám vždycky u sebe mobil, tak natáčím, ale pak se podívám, jestli bude vidět líp. No, já doufám, že to není ta asijská potvora, ale neodpovídá tomu to chování, protože je tady ojedinělá, jde na tady opiluje květy, sbírá, takže to je taky nelogický, ale je tady i dost sršňů. No, každopádně video jsem začal tímhletím, ale hlavně jsem ho chtěl natočit pro vás, co mě píšete ve velkým, že tady je ta potvora, já budu mluvit a budu ji natáčet. Třeba někdo z vás poznáte, já mám také pocit, že už jsem to jednou natáčel, že jste mi řekli, že to není sršeň asijská, že to je něco, co u nás běžně žije. No, každopádně video natáčím proto, protože jste vás hodně mě řeklo, že vám opravdu decimujou vosy letos doslova a do písmene včelstva. Jo? Já teda nevím, já když jsem na Vysočině, tak opravdu mám včelstva napadány vosama strašně moc, extrémně moc, to přiznávám, že jo. Ale nikdy se mi nestalo, že by vosy zdraví včelstvo zlikvidovali. To se mně opravdu nikdy nestalo. Každopádně, co se mně stalo, tak se mně stalo, že sršni opravdu tak vyprovokovali včely, že jsem do nich pořád ani nemohl jít. A na Vysočině, ale těch mám hodně vos, ale skoro žádný sršně. Tam je to únosný, tam sršeň přiletí třeba jednou za hodinu zebrat včelu. Tady v Brně, ale je hrozně moc sršňů, strašně. Tady opravdu pojete, se teď natáčím, už je tady sršeň, jo? Tady prostě tamhle druhej, jo, prostě a vyloženě mě lezou už do úlu, tam vlezl vyloženě do úlu tím očkem, jo, já ho budu muset přivřít, to očko. Jo, jak tvrdíte, že ne, tak tady prostě jste teď viděli, možná to bylo záběru, možná ne, normálně vlezl očkem do úlu, on si odloví prostě včelu a odejde. A vzhledem k tomu, že lezou už takhle do úlu, tak se samozřejmě bojím, aby nevzali včelu největší, s nejvíc bílkovinou, a to je matka, když bude poblíž. Je to nepřirozený ale chování, oni opravdu do úlu sršní nelezou, oni když už tak, proto dávám ty česnové vložky dolů, když už jdou do úlu, tak když je chladný ráno a ty včely nemůžou lítat, tak pak jdou opravdu do úlu vylovit, ale to jsem taky zažil párkrát, takže fakt nevím, proč se tohle to děje, ale musím potvrdit, že včelstva jako takový, když jsou zdraví, když jim nic není, to zdůrazňuju, to znamená, neprojevuje se tam už tlak roztočovaru a destruktor nebo jiných chorob, o kterých třeba dopředu ani nevíme, tak vám ty vosy, ty včely nezlikvidujou. A pokud vidíte, že vám likvidujou vosy včely, že to prostě vyhrávají ty vosy a lítají tam jak do sámošky, tak už opravdu si přiznejte a jednejte, že tam je problém. A ten problém tam opravdu bude. Ty včely stejně v zimě padnou, protože ta včela je uklízečka v přírodě. Ona prostě uklízí, ona už ví, že to včelstvo padá, že to včelstvo už nepřežije, že je nemocný. A proto ona ho uklízí. Takže pak bych asi jednal v této době tak, pokud je to na jednom stanovišti a je celkem brzo, je srpen, tak bych asi opravdu zkusil ještě spojení a přeléčení. Ale zas u toho spojení je potřeba přemýšlet tak, že si můžete tím spojením dostat do toho dalšího úlu a k tomu dalšímu včelstvu tu chorobu, která třeba teďka je jenom v jednom. Jo? Takže já třeba nevím, jestli bych tohle udělal, asi ne, ale z těch diskuzí, co spolu máme, některých v mailech a podobně, tak se k tomu kloníte nejvíc, i dlouholetí včelaři. Já bych u tohohle byl dost opatrný. Co se týká sršňů, tak vám taky klasičtí sršní evropští nezdecimují včely úplně. Vidíte sami, že mě tady otravují včely, ale i ty včely už si na ně pomaličku zvykly, jakože už tak nejančijou, protože já je tady mám někde asi poblíž. Ale je to jak kdy, protože když je větší odlov, tak oni opravdu začnou včely jančit, pak jsou útoční, takže okolo včelnice jde někdo, oni zaútočují, protože jsou vyprovokovaný samozřejmě. Má to všecko svoje takové protipóly, je to všecko takový
nepříjemný, když je to nevyvážený, ale strašně se opravdu našeho toho evropského, toho českého, toho velkého bát nemusíte. To, co jsem tady natáčel, to vůbec nevím, a je to tady pořád, podívejte. Vůbec nevím, co to je, ale říkám znovu, se k tomu zkusím přiblížit, ono to vždycky zautočí, když se k tomu přiblížím, jo. Jako vyletí to proti mně, jestli to útočí, nebo jenom mě to straší, to nevím, ale vyletí to proti mně. Je to tak... Vidíte sami, jo? Je to tak poloviční než klasický sršeň, je to přibližně jednou tak velký než vosa a má to černý zadeček, černý nožičky, černý křídla, když se to složí, tak je to v podstatě skoro černý. A lítá to teď to opilo, vůbec to neprojevuje zájem o včely teď. Takže nevím vůbec, co to je. Jo? No a... S tím se vším potýkáme, takže vy, co se na můj kanál díváte a nejste včelaři, nejste prostě, vidíte, už zase proti mě vylítla, teď jsem uhl, nevím, co to je, ale je to takový útočnější, i když pozoruju třeba u sršení, už taky takový tlaky, když ho tady mávám, naháním a chci plácnout, tak už opravdu pozoruju takový, tendence, že to jsem nikdy dřív nepozoroval, že třeba zaútočí ten sršeň, normálně naletí, jo, tady ho vidíte zase, jo, podívejte, jo, a já občas prostě mávnu, srazím ho, zabiju ho, když jich někdo píšete 3-4 takhle na stanovišti zabijete, většinou zezadu jde, tak v podstatě se prý nevrací k tomu místu, ale ona to není pravda, oni se vrací a spíš kolikrát mám pocit, kdyby se přivolávali. Někde jsem četl, že jsou schopni vyplivnout nějakou slinu nebo něco, co cítí ti ostatní sršně a je to jako v případě nebezpečí, ale jestli to tak je, já nevím. Každopádně, když mám možnost, tak přiznávám, že ho zabiju. Je jich tady tolik, že když mám možnost, tak ho prostě zabiju, protože je to stejně o tom, že buď on nebo za ten den stovkami včel. Jako jo. Takže neříkám, že u jednoho stovka, ale pojete, tady je další. Prostě vidíte sami, jakou krátkou dobu tady natáčím a co se mi tady objevuje sršňů a jak jsou drzí. Jo? A to je tady velký problém. Je trošku problém a to si myslím, že je, protože někteří zahradkáři vyjou, že mají na zahradě, bojou se toho, nechodí do té části zahrady nebo nechodí na tu zahradu tu sezonu vůbec. To opravdu tady je, to tady v Brně vím o pár, ale nezavolají nikoho, protože je to placený, protože hasiči vám to neodstraní ze soukromé zahrady. I když tady třeba je zahrádka hned vedle areál sportovní, jo, a je tady sršní hnízdo. No ale tak to prostě je, protože prostě v naší zemi to tak je nastavený, tak to tak funguje. Tady podívejte, jo, jsou tady opravdu chvilku, jo, a co tady bylo sršní za tu chvíli? Jo, vosy moc ne, protože tam, kde jsou sršní, tam vosy bývají zřídka kdy. To už jsem zjistil, že tak je. Na Vysočině plno vos, ale málo sršňů. Tady je hodně sršňů, méně vos a samozřejmě menší množství much a hovat a takových, protože ty sršní jsou užiteční, oni to likvidují. Ale bohužel se hlavním zdrojem potravy pro ně začíná stávat včela a to je sršeň evropská. Asi je to tím, že máme všude míň opravdu hmyzu, asi ano. Obecně to tak je, protože, jak jsem už říkal v minulém videu, jedete autem a v podstatě to, co jsem čistil ze skla před třeba 5 lety, tak dneska už rozhodně nečistím, takže asi tak. No, každopádně, co se týká dalšího, tak píšete, že se strašně potýkáte s vlaštovkama, jeřičkama, síkorkama. Víte co, já vám něco povím, já mám všude, kde mám stanoviště, nebo i v tom širším okruhu, kde bydlím, tak je v neuvěřitelném množství, furt beru sršňa, podívejte, tady chvíli stojím a vidíte, jak on chodí lovit moje včely, jo? Jak, nevím, jak dlouho mluvím, ale vidíte to sami, to je otázka chvíle, a co, jeden sršeň za druhým. A co se týká těch jiříček, vlaštovek a podobně, jo, vidím to taky. Já všude, kde na chalupě, tady v Brně, všude, kde jsou, tak jsou hnízda. Já už se bojím sekat keře, protože všude objevím hnízdo. Manželka třeba ptáky krmí celoročně, staráme se o ně, budky vyvěšujeme, ale my ani nemusíme budky. Nám prostě stačí nějaký výklenek a my tam máme okamžitě hnízdo. Samozřejmě to není tím, že bychom my jako lidi nějak přitahovali ptáky. Tam už je ten sršen taky u dalšího úlu. Ale je to tím, že oni nemají co jíst, hladoví. Prostě ti ptáci, ten hmyz a to všechno se k těm včelám vztahuje, protože to je obrovský zdroj pro ně potravy. Obrovský. Takže hmyzí. Takže to je jak my lidi. My nepůjdeme do malé samošky, ale půjdeme do supermarketu. Že jo? Půjdeme tam, kde toho je plno, kde si vybereme. Nepůjdeme někde hledat do malého obchůdku.
budeme za velkým výběrem, my teda za levnějším, asi i oni za tím velkým. A tak to prostě je, podívejte, furt tam je sršeň. Když se otočím tady, tak bude druhý. A furt. Takže teď si uvědomte, čemu ti včelaři, vy lajci, kteří koukáte na mě videa, čemu ti včelaři všemu čelí. Teď si vemte, že nám snížili dotace, že prostě cukr, který zdražil extrémně, tak dneska téměř celý musíte platit sami. Teďka ty včely v té přírodě nemají, takže toho cukru musíte opravdu dodávat, aby ty včely jste udrželi při životě. To stejný dotace na léčiva. Někdo je nemá vůbec, když není v organizaci. Ten, kdo je, tak má, ale samozřejmě všechno je sníženo. Je to drahý jak hrom a vy musíte léčit, jinak ty včely neudržíte při životě. A teď do toho všechny ty útoky tady těch různých ostatních zvířátek a hmyzu, protože prostě nemají co v té přírodě už pomale jíst, nebo mají, ale je toho tak málo, že se stahují k těm velkým zdrojům, jako jsou včelnice a včely. Šup a další sršeň. Já vám to teď názorně ukazuju. Takže když si uvědomíte, s čím v čím včelař se potýká, od nemocí přes drahotu, po nevstřícnost lidí v okolí kolikrát, protože samozřejmě včel se hodně lidí bojí a já se nedivím. Já mám v rodině taky alergika na včely bodnutí, sám jsem taky alergik. Nemám alergii na včely bodnutí, ale mám jiný alergii a vím dobře, co to znamená. Ale bez těch včel prostě nebude život. My je potřebujeme. My je prostě potřebujeme. Já si osobně myslím, že základem je, aby si laici a široká veřejnost uvědomili, jak jsou důležitý. A prostě nebylo to tak, že se ustupovalo všemu ostatnímu, ale aby se začalo ustupovat včelám. Ono totiž je plno nadšenců, kteří začnou včelařit. A my máme v České republice hodně včelařů a je to hodně rozšířený, ale málo kdo vydrží. Většinou po prvních problémech, po dvou, po třech letech ti včelaři končí. Sice nahradí hned někdo novej, to je pravda, ale leckdy to spíš je ku neprospěchu než ku prospěchu, protože prostě je hodně mladých lidí, kteří si myslí, že objevují perpetuum mobile, že prostě vymyslí to, jak se včelaři přírodně, jak není potřeba léčení, jak není potřeba všechno ostatní, ona to není pravda. Ten tlak toho všeho z toho okolí už je dneska tak obrovský a ta příroda se tak strašně změnila, včetně podnebí, že každý, kdo včelaří delší dobu, tak tohle velmi dobře ví a už to musí přiznat i ten nejzatvrzelejší a musí s tím opravdu něco začít dělat. A co? Nejde s tím dělat vůbec nic. Musíte tomu čelit, musíte nějakým způsobem se s tím víc a víc zarvat a musíte nějakým způsobem se snažit prostě tomu předcházet. Ale jak chcete předcházet třeba tady těm útokům těch sršňů? Dneska už vidíte sami, že dost častý útoky jsou i od těch našich evropských. Teď ve chvíli, kdy se objeví ta asijská, jakože nebuďme naivní, ta se prostě objeví ve velkým. Třeba tohle byla, co jsem tady natáčel, i když to nemá logiku, protože neutočila na včely, ale byla tady, opilovala květy, takže nevím, ale jak se jednou objeví, tak ve chvíli je toho strašně moc, je toho ze všech stran. Je toho prostě více, ono je to komplex problémů, nejde jenom o tu varoázu, nejde jenom o to hladovění včel, jde i o ty větší útoky toho jiného hmyzu, ptáků, prostě všeho. Vemte si třeba, že tady v těch středových úrech já nemůžu už nechat včely už takový třetí, čtvrtý rok v zimě, protože vidíte sami, na kterých místech už je to vidět, ti ptáci prostě to rozklovou, oni se do toho prostě snaží dostat, jo. Oni prostě, tady to zrovna mám opravený všude a přetřený, ale oni prostě ti ptáci ve většině případů jdou i v zimě, samozřejmě vyjou, jsou tam včely, zaklovou, ta včela vyletí, oni už se zobnou. No a když je to styrodur, tak to rozklovou, klidně do toho vyklovou díru, to jsem už zažil mockrát. Čili hladoví, hledají prostě potravu a to je zima. Jenomže teď už je to i na sklonku léta, na jaře. Snad jediná výjimka je léto, kdy asi je všeho dost, tak se nedějou tady ty věci a tady ty útoky. Ale prostě to tak je. Ale znovu opakuji, já nepotvrzuju, že by zdravé včelstvo, klasická sršeň evropská, byť vidíte tu častost, jak často mě sem lítá, ublížila včelám, anebo klasická vosa naša, že by nějak extrémně, když budou včely zdraví, jim ublížila. To nepotvrzuju. To vím, že zatím opravdu se mi nikde nestalo a něco takového nemohu potvrdit. A připouštím, že jsem dostal opravdu dost velké množství mailů na reakci na moje podobné video minulosti, kdy jste tam psali, že vám včely zdecimovali vosy, že doopravdy. Já tomu věřím, mně se to taky stalo už jednou, ale je to o tom, že ty včely byly nemocný, to jsem pak poznal. Takže uvidíme, jestli třeba pak nedáte mě za pravdu, že byly marodní, že to prostě nebylo zdravý včelstvo, proto to ty vosy dokázali. Zdravý včelstvo prostě nedokážu. Co všem doporučuju, tak zúžit očka opravdu tak, aby byť budou včelám se blbě lozit, ale zúžit očka tak, aby opravdu ta sršeň tam jen tak nevlezla, nebo mít ty kryty.
Jo, všude. Aby nemohla vlézt aspoň do úlu, protože byť plno z vás mi tvrdí, že to je blbost, že sršeň evropská nikdy nevleze do úlu, tak tady v jednom tom záběru to bylo asi vidět, nevím, jestli jsem tam měřil mobilem, vleze tam. Ona nám prostě vleze, chytne, vyleze. Nevím, proč to dělají, proč se mění chování, proč lezou dovnitř, ale dělají to. Takže a je to sršeň evropská, není to asijská, tady ta veliká, co tady lítá každou chvíli. Takže přátelé, ať se vám daří, porvěme se s tím, u včelařiny je dobrý vydržet. Rozhodně s ňou nekončit kvůli žádným problémům. Bez těch včel prostě nebude to opylení tak, jak by mělo být. Nebude, protože největším opylovačem v naší přírodě je prostě včela. I když se tady ta potvora, co mě tady teď krade ty včely, tamhle si sedla, tak ta opiluje taky. To je potřeba říct. Jo, čili i sršeň opiluje. Ale malé množství, je to prostě malinkatý množství, dívejte. A tady zas a už a další a další. A furt. Já to neumím vyjádřit, ale je jich víc než už jeden za půl minuty. Je to prostě, začíná ta intenzita být opravdu velká. Je jich třeba už u mě tady v Brně takových 5 až 8 za minutu, kteří přiletí, zeberou prostě včelu. To už je prostě tak extrémní, že ty včely už ani tady nemůžou být klidný. Ať se vám daří, přátelé. Přátelé, jenom dovětek k tomu mému povídání. Samozřejmě píše z vás pár i takových, co říkají, že je to úplná blbost, že žádný větší množství včel ani sršňů, teda voz ani sršňů není a že v podstatě je to výmysl ojedinělých lidí. No, nemyslím si to, opravdu ne. Mám jakousi možnost širšího pohledu díky vám a díky vašim některým reakcím, obzvlášť mailech, a myslím si spíš, že mají pravdu, že zvýšený výskyt opravdu je, ale ne nějak fatální. Spíš, co je problém, tak právě v tom, aby se neobjevila ta sršeň asijská. Ale musíme si hlavně uvědomit všechny ty potíže, o kterých lezdy mluvím ve videích, nebo se bavíme, píšeme, tak jsou oblast od oblasti jiný. Opravdu je to strašně různý. Já to vidím sám, protože mám 2 stanoviště, mám na Vysočině a v Brně a každá ta oblast je úplně jiná. Jo, jak aj říkám v těch videích, třeba se sršňama na Vysočině problém vůbec nemám. To mám jenom v Brně. S vosama zas díky asi sršňům, který ty vosy odstrašují pravděpodobně, tak nemám problémy zase v Brně. No ale třeba s ptákama mám problémy na obou stanovištích. Teď v Brně míň, ale na Vysočině extrémně. Tam opravdu, tak jak někdo píšete, že jiříčky, vlaštovky, sikorky, tak teď, nevím proč teď, jestli už nemají potravu moc v přírodě, ale teď na Vysočině se s tím potýkám taky už hodně. Takže je to opravdu oblast od oblasti. Čili ti z vás, co píšou, že u nich absolutně nic a že je to blbost, musíte si uvědomit, že ta včelařina je v různých oblastech a v různých podmínkách.